Kromě obrovského vlivu na zdraví lidské společnosti má aktuální pandemie dopad i na globální ekonomiku. Zatímco gigantická obchodní centra i továrny s tisíci zaměstnanci v České republice zůstávají nadále v provozu, vládní nařízení ve druhém březnovém týdnu postupně úplně zakázala konání všech druhů kulturních akcí. Mimo profesionálních umělců a provozovatelů klubů se to zásadně dotklo i kulturních středisek, včetně toho městského Svitavského. My jsme na to zareagovali okamžitě, zavřeli jsme kino, takže ten den vlastně už kino nehrálo a shodou okolností jsme měli abonentní divadelní představení vyprodané, tak to jsme samozřejmě také okamžitě zrušili a zároveň jsme zrušili všechny kulturní akce, které středisko kulturních služeb pořádá a v té návaznosti i vlastně program klubu Teatr, který je v pronájmu a vlastně jsme se domluvili s provozovatelem, že to tak bude. Takže my už od toho úterka jsme v krizové situaci. Výhled na nadcházejících 30 dnů je v současnosti takový, že kino Vesmír zůstane zavřené, klub Teatr bude otevřen přes den maximálně do 8 hodin večer, jak mu umožňují současná nařízení pro restaurační zařízení. Akce v centru Fabrika jsou zrušeny všechny. Divadlo Trám slouží v této chvíli divadelním zkouškám, dramatická školička není školské zařízení, nicméně hromadná výuka tam neprobíhá a s Janou Mandlovou, s učitelkou dramatické výchovy, jsem se domluvil, že bude učit individuálně, to znamená, ona učí recitace a děti jednotlivě po souhlasu rodičů je možné, aby tato výuka probíhala. No a co se týče Fabriky, tak Fabrika je velký kolos, celá zavřená rozhodně není, ale je zavřená knihovna v této chvíli, je, dá se říct, zavřený sál, protože všechny aktivity, ať už to jsou naše nebo pronájmy, tam skončily. No ale antikvariát je otevřen, vaše televizní studio, jak vidíme, pracuje stále, Salvia je v činnosti, pozastavil svoji činnost Krůček, výrazně omezil svoji činnost klub seniorů. Především to pociťuje knihovna a to omezení a pociťujeme to samozřejmě my ve velkém sále a tam, kde vlastně probíhají přednášky a další aktivity. Jak to ovlivnilo ty další vaše připravované akce? Byla jich vždycky celá řada. No tak samozřejmě, no, je to velmi smutný pohled se dívat na plakátovací plochu, kde je vlastně všude samá přelepka. Takže bezprostředně ty koncerty, divadla, to nás mrzí. Nicméně je to lavina, jo? Protože my jsme teďka, jaro je pro nás vždycky vlastně plné divadelních přehlídek. My už víme, že vlastně ty naše dvě přehlídky neproběhnou. V té návaznosti se obávám vlastně o osud dětské scény v červnu, protože krajské přehlídky, vlastně z nich vychází soubory, které hrají na národní přehlídce, takže je otázka, jak to všechno bude vypadat. Festival amatérských pěveckých sborů je v této chvíli zrušen. Rušení kulturních pořadů má i další důsledky spojené s předprodejem, potažmo s vracením již zakoupených vstupenek. Vstupné se vrací, případné ztráty, které z tohoto prodeje jsou, tak ty jdou na náš vrub, ne na vrub zákazníka. Snad bych zmínil jediný pořad, který jsme nezrušili, je to pořad, který teďka v pondělí 16. Dan Přibáň, oblíbený cestovatel, zde měl vyprodaný pořad a nám se podařilo v této chvíli domluvit termín 25. května. Což při optimistickém scénáři by bylo snad možné, takže jsme řekli návštěvníkům, že vstupenky zůstávají v platnosti a pořad by se měl uskutečnit. Pokud se stane, že se neuskuteční, tak samozřejmě vstupné vrátíme.